Čau lidi, je tu znovu Sandybad a jak jsem říkal v minulém videu, že dostal mi svůj barák, tak jsem nelhal. Tady to je. Udělal jsem do toho okna, dveře, novou podlahu, strop, ložnicu, takovou menší. Udělal jsem si čest a teda. A tady jsem mi už škvařil ignoty, co jsem našel v takovým menším caveu, což vlastně ani nebyl cave. Takže udělal jsem si tady nový schody. Jak jsem říkal, tak dneska půjdeme do caveu, takže jdem na to. Jdem na to lidi, jdem na to. Sice jsem doopravdy málo oblečený, ale to nevadí, jdeme normál a jdeme na to, baby. Lock and load, baby, lock and load. Ty vole, už jsem tady byl. Nebo... Ne, prd, já jsem tady nebyl. Já jsem se koukal jenom sem, jestli tady fakt něco je. Tady jsem viděl nadějnost, že tady něco bude. Necháme to tady. A tady jsem nebyl. Aha. Aha. Aha, aha. A tady tudy. Konečně cave. Zdáte prdel, ne? Nic není? Piči. Nic, va. Kurva, to. Prdele, to je trošku fail, se omlouvám. To je trošku... Failík, pecka. Takže by? Že by? A kurva. Jo, baby, jo. Kde, baby, kde? Tady, pecka, takže přece jenom jsme našli cave. Wow. Awesome. Tak teď jsem opravdu potěšen. Drž hubu, debile. Akorát mě nejvíc sere, že jsme si neudělali víc torčí. Takže teď jsem opravdu rád, že jsme našli cave, ale bojím se. Ne, nemůžu říct, že se bojím, ale jsem rozrušen. Velice rozrušen. Akorát to nemůžu najít. Prdele, kde to je? Mlč, vole. Tebe jsem se neptal. Tak klidej. Jo, tady. Tady si ty parchante. Prdele, nic nevidím. Jo, muzika velkého caveu. Oh yeah, baby, oh yeah. Lock and load. Tak tam postem torč. Tady to vypadá zatím celkem bezpečně. Aha, baby, aha. Vy svině. Možná se tohle video protáhne na 2 části, jako minulý video. Jo, to vypadá celkem velce. Doufám, že to nechcípnu, protože nevím přesně, jak daleko jsem od spawnu. Co je ty špíno? Tak. Lock and load, bitch. Lock and load. Tak. Ale možná si všiml, že zombíci vydávají nový zvuky. Takový to... Já nevím přesně, jak to... Já nevím, jak to napodobit, že jo, ale... On tady končí, jo. Sakra. Takže by ta druhá chodbička... Piči. Se tak rozrušení jako já? Protože já jsem nikdy moc... Piči. Tak... Škoda. Škoda. On to teda moc velký... On to vůbec není dungeon. Škoda. Oj. Viděli jste ty písmenka nebo číslíčka tam? Myslím, že to jenom zdálo. Jo, jsou tam. Do pěrdele. Počkej, aby se taky mi teďka napadá, chlape, že by jsem si mohl natěžit trošku víc tohodle. Tak, jdem na to, baby. Ale to by jsem kopal strašně hluboko. Nebo takhle. No hele, koukněte, jak hluboko to je. No to prdím. To je strašně hluboko, to za to nestojí. Plus. Prdele.
Škoda, ale já bych fakt, to tady v té hloubce, kde oni tak jsou, no tak to bude určitě hloubka lávy, že jo, a to je takový to, na to já teďko nejsem připravený, že jo, to bych se musel ještě víc ozbrojit, protože já jsem si myslel, že to bude takový ten povrchový dungeon, takový to, že tam vlítnu, zabiju 3 zombie a jdeme domů, že jo. To jsem si myslel, ale to ono vypadá, že je tam dole, už to je taková ta hloubka té lávy a tedy, takže tam se mrkneme třeba příště. Teď to je takový menší dungeonek, no, to ani není dungeon tohle, no, škoda, no, teda, škoda, no. A to je, ten, oni jsou v té hloubce, kde to už není dungeon, že jo. To je takový do prdele. Takový toto. Co to je? Tu jsem byl? Jo, tu jsem zabil zombíka. Škoda. No, prostě. Dneska se tam mrknem. Maximálně bych vám chtěl říct, že já jsem vám teda osobně nechtěl nic říct, ale teď mě tam tak napadlo. Jo, ještě dneska udělám let's play na Sims 3. Takže se těšte na Sims 3. Zatím mi totiž nikdo nenapsal do komentu. Do prdela. Sakra, já mám vlastně normál, že jo. Tak jo. Hit and run, co? Do piči! Tak teď jsem se doopravdy tak jakože what the fuck? To jsou kundy. Bude to jenom hit and run and stop piči. Dobrý, takže do domečku. Do domečku. Ježišmarja. Tak tohle bylo dobrý. Takže jak vidíte, moc jsem toho nenašel. Akorát jsem si chtěl udělat flint and steel. Zapík. Chtěl jsem si udělat zapík a zapálit cígo. Sakra. Tak asi obráceně. Jo. Flint and steel. Bitches! To je svině, co to? Vidíte, tak to byl taková zábavná část tohoto videa. Hoří to? No, radši bych se nepodpálil schody. Už ho slyším. Otevři. Aha, jo, neotevří, no. Tak já se vyspím a ráno to ukončím. Takže mám prst připraven na spoušti. What the fuck? You bitch! Don't go into my house, you bitch. Bitch. Nothing is outside of my